Důležité je, že oni opravdu dodávali těm námořníkům denně na hlavu až půl litru rumu. A není tak ledajakého rumu. No a ten třetí model, třetí rum je Passers. Já vím, Passers je v jiné cenové kategorii, už je to jakoby opravdu cenově níž, nicméně má svoje místo. On je sice mladý, ale je velmi poctivě udělaný a má výbornou historii a k tomu všemu se dá i docela dobře namíchat do koktejlu. Ostatně koktejl, na který oni odkazují právem a hrdě, je úplně ten první na světě, grog, ten si můžeme později namíchat. Ale teďka víc k tomu rumu. Passers je anglický styl rumu se vším všudy. Destiluje se na Guyaně, což je místo, které bylo po Barbadosu, Jamajce pro anglické námořnictvo velmi oblíbené pro své ten chuťový profil melasy a tabáku, karamelu, ale zároveň takové té tížkosti. A zároveň oni je tam pěstují jako snad jeden z mála rumů na světě, nebo poslední na dřevěném kotli. A ten dřevěný kotel to dodá takovou bohatost, jo? Ten jako plný chuťový profil, což ten rum jako opravdu má. A zároveň se na tom naprosto udivuje, protože má 3 roky v sudu, tak je neskutečně tmavý. A není dobrovolný. To takhle, oni tvrdí, že není dobrovolný a já si myslím, že to můžeme klidně i věřit. Někdy v roce 1655 vyplul admirál Penn, anglický admirál z Barbadosu, aby dobil Hispaniola. To byl ostrov, který dneska pobývají 2 státy, Dominikánská republika a Haiti. Jelikož ale byl ten útok špatně připravený a Hispaniola byla pro Španěly poměrně jako důležitá strategicky, tak admirál Penn neuspěl a přemýšlel vlastně potom, jestli jet zpátky, anebo jestli pokračovat dál, aby být místo toho něco jiného, když už se na tu cestu vyplavili. No a tak on přesměroval svůj zrak na Jamajku, která tehdy taky patřila pod Španělé. No a na té Jamajce vznikl zvyk distribuovat rum námořníkům. Jestli to bylo na kuráž, jestli to bylo pro morálku, jestli to bylo ke zlehčení toho složitého námořnického života, který oni měli, opravdu to byl jako masakr, tam nikdo znát být nechtěl. Už je vesměs jako irrelevantní. Důležité je, že oni opravdu dodávali těm námořníkům denně na hlavu až půl litru rumu. A není tak ledajakého rumu. Tehdy, a to je vlastně i znázorněno zde v názvu rumu, pozice prosra, což byl člověk, který nejenom distribuoval ten rum mezi své spolunámořníky, ale on byl zodpovědný za to nakoupit veškeré suroviny na loď v přístavu, všechno pořádně zakatalogovat a potom to distribuovat během té cesty po světě tak, aby oni přežili dlouhou cestu někam na druhou stranu světa a nedošlo jim suroviny, jídlo, pití, cokoliv, včetně toho rumu. No, on aby nekoupil na ředění rum, tak vlastně potřeboval zjistit, že ten rum má tu danou kvalitu, kterou oni vyžadovali. A jelikož neměli ještě ty měrky, které jsou schopny určit množství alkoholu, to přišlo až z nějakých 100 let později, tak testovali sílu rumu tak, že ho smíchali s troškou střelného prachu, zapálili a pokud hořel, tak byl takzvaný proof, to znamená měl ten důkazný alkoholový profil, tu míru. Později se zjistilo, že ta míra je 57%. No, aby námořníci jako byli ujištění o tom, že to tak v pořádku, tak vyžadovali overproof, to znamená nad 57%. To se poznalo tak, že ten střelný prach se hořel rychleji, jasnějším ohněm. Teď si představte, že pijete denně půl litru rumu, který má 60%. No, to velký úděl. Na stranu druhou máme výrazně jednodušší život, než měli oni a máme taky asi méně času a občas potřebujeme i řídit, že jo? Takže ono se to úplně neslučuje. V každém případě obdivu, respekt. Tak to na té lodi taky muselo vypadat, že? V každém případě tady to dávkování rumu námořníkům v Commonwealthu, protože to nebylo jenom pro Angličany, to stejné platilo i pro Kanadu, platilo to pro Austrálii, pro Nový Zéland. Trvalo poměrně dlouho, až do 20. století. My známe takzvaný Black Top Day,
To je den, kdy byl v Anglii nebo pro námořnictvo Velké Británie ukončen tento zvyk, a to bylo 31. července 1970. Ale to nebylo pro celý Commonwealth. Myslím si, že Austrálie byla nějaký 2 roky dřív, Kanada o 5 let později, ale úplně nejvíc mě šokovalo to, že Nový Zéland, ten skončil tento zvyk až 20 let po Angličanech. Kdo by to do Zélanďanů řekl? Já třeba ani ne. Takže Black Top Day v každém případě dneska už jako se nedistribuuje žádný rum, ale o to si víc si celý svět tento den připomíná a společně s Angličany vždycky 31. července zatruchlí a pozvedne číši jejich pravého anglického rumu Passers ráno. No a bychom si teďka mohli namíkat ten grog.